loňské oslavy 25. výročí v Univerzu, kde ho beznadějně dvakrát vyprodali, Škvoři naskočili na největší turné sobě věrnej, které bylo podle jejich slov velmi úspěšné. Nad očekávání super. Jsme vůbec netušili, že dorazí takových lidí, že ve finále i ta scéna, zvuk a všechno dopadne takhle dobře. My jsme měli od začátku sen prostě to dělat pro mraky lidí, takže pro nás jiná cesta nebyla, my jsme prostě to takhle chtěli od začátku. A zaplať pánu, máme tak skvělý fanoušky, že ty nám vlastně umožnili ten sen jakoby zhmotnit a žít ho, no. My to máme fakt za těch 25 let prostě nějakým způsobem vyježděný, jsme na to strašně rádi, je to pocit skvělý. To by bylo úplně jasný, že se přijdeš pochlubit. Já tady totiž něco mám. Jak je to pocit mít platinovou desku, kterou jste získali v Českých Budějovicích? Jak můžeš tít z mého výrazu? Skvělej. S kapelou mám skvělý vztah a vždycky se na rozhovor těším, obzvlášť na zpěváka Péťu, který toho sice moc nenamluví, ale vždycky něco udělá. Péťo, udělí něco. Teďka vydáváte úplně nový videoklip, už je venku, je to velký překvapení. Pravda bolí. Jak vy to máte s pravdou? No jenom, my jsme pravdaři. Občas tě donutí okolnosti lhát, aniž by si chtěl. Ale prostě musíš. O tom je ta písnička. Jo, třeba tobě to dneska sluší, řekneš? Před váma jsou teďka veliký úkoly. Přeci jenom máte po vzoru jiných hvězd, trojáky, v těch haličkách. Místo toho, abyste udělali jeden obrovský, tak jste chtěli potěšit víc fanoušků a rozdělili se to do tří kousků. Jaký ten koncert bude? Tentokrát to bude zase jiný. Určitě přemýšlíme, vymýšlíme nad scénou, nad, no prostě dáváme to dokupy a myslím si, že se mají zase lidi na co těšit. A teď mám pro vás jednu novinku. Samozřejmě, když jsem byl s nimi ve studiu, tak jsem si náhodou pustil jejich počítač. Ale vy tady mícháte živáček. To znamená, že vydáváte živáček. To ještě nikdo neví. Já jsem si vám pustil. Makáš na tom teďka, jo? Už jsem domakal. Byť jako, že už je to hotový, protože je to nutný mít jako s dostatečným předstihem, ale vzhledem k tomu, když to takhle odhalil, tak jo. Mícháme živák a je to těch 25 let, co jsme oslavili v tom Univerzu. Kuj železo, dokud je žhavé. A to platí pro kapelu Škvor dvojnásob. A tak se moc těším na prosincové koncerty, kde při dalším setkání budu o další level výš.